si myslíte o nedávných rozporech v koalici, o takzvané povodňové dani? Tak především platí, že ty rozpory ukázaly, že vládní koalice nemá jasnou představu o tom, jak se bude vyvíjet náš daňový systém v příštích letech. Je to takové vytloukání klínu klínem od jednoho státního rozpočtu k druhému rozpočtu. A také platí, že povodňová daň, tak jak ji koncipoval Miroslav Kalousek, je nespravedlivá. Je to daň z hlavy, je to systém, kdy každý platí stejnou částku bez ohledu na své příjmy a to je pro sociální demokracii nespravedlivý způsob. My nemáme nic proti tomu, aby si stát vytvořil rezervy na odstraňování povodňových škod, ale je důležité, aby tyto prostředky byly získány spravedlivým způsobem a tím řešením je zvýšení daňové progrese.